Čau všichni, vítejte u dnešního videa. V tom se podíváme na ten batoh od společnosti Eberlestock, jmenuje se Little Big Top a je to batoh s variabilním objemem. Co to znamená? To se dozvíte už za chviličku. Jdeme na to. Jako hlavní materiál je v tomhle případě zvolená Cordura Ripstop 500D, což je za mě super materiál, ještě v kombinaci s tím ripstopem. No a pokud byste chtěli zvolit maskovanou verzi, tak to je udělaná z aramidu. Váha tohle z toho batohu jsou 2 kg a objem je 38 až 60 litrů. Jak jsem říkal, ten objem je variabilní, můžete si ho nastavovat pomocí tohohle z toho víka. Jak je vidět, může to být malý batoh, může to být i velký batoh. Potom si ukážeme v okamžiku, kdy se budeme pokoukat do těch kapes vlastně toho vnitřního systému, jak to může vypadat. Nicméně pojďme začít tím, co bychom našli na povrchu toho batohu. Když se podíváme zepředu, líbí se mi, že tenhle batoh je poměrně minimalistický. Nemáme tady nikde žádný přehnaný systémy, máme tady pěkně desítkový moléčko ve spodní části, horní části zase desítkový moléčko. Máme tady samozřejmě i vložnou kapsu, nějaký vstupy a tak dál, k tomu se dostaneme za chviličku. Když ten batoh otočíme stranou, najdeme tady 3 kompresní transportní popruhy. Ty popruhy slouží jak k tomu, abyste mohli přidělat vlastně něco na bok toho batohu, tak samozřejmě k tomu, abyste ten batoh mohli připnout do nosního systému, který Eberlestock sám vyrábí. Můžete ho tam připnout pomocí paklů a pomocí z těch zipů na stranách, který tady vlastně máme, takže to je takový jenom osvětlení pro vás. Na druhé straně přirozeně úplně to samé. V téhle části máme výstup hadice hydratačního systému, ve spodní části kapsu, ale k té se dostaneme za chviličku. Líbí se mi, že tady najdeme celkem 3 madla. Jedno je samozřejmě v horní části, tady na zadní straně, a potom 2 máme z boku. Je to udělané kvůli tomu, abyste ten batoh vždycky mohli komfortně přenášet. Ty madla jsou vystužený takovou tou trubkou pěnovou, takže to nezařezává do ruky a vždycky můžete si vzít ten batoh, krásně s ním manipulovat a nemusíte to někde tahat za stabilizační popruhy a tak dál, takže za mě dobře vyřešení. Když ten batoh otočíme, tak zadní strana je komplet v rytmu nosního systému. Ten je samozřejmě hodně poostrovaný 3D mesh síťovinou, máme tady spoustu pěny, aby to bylo komfortní, jelikož ten batoh má ve výsledku objem 60 litrů, může být těžší, takže je super, že tady máme takovéhle možnosti. Ramenní popruhy jsou zastabilizované těma vrchníma, díky tomu si přitáhnete batoh k tělu, nebude vám nikde cestovat. Ramenní popruhy jsou dále perforované, což je super, jelikož to hezky dejchá. Jak jsem říkal, spousta 3D mesh síťoviny, nahoře Dčka, průvleky pro hadici hydratačního systému a samozřejmě i hrudní popruh, který je jak výškově, tak i délkově nastavitelný, což si myslím, že je super. Zároveň tyhle konce popruhů, ty volné konce, jsou zajišťovaný takovým tím suchým zipem, díky tomu se vůbec nemusíte bát, že vám to někdy plandalo, nepůsobí to hezky, takhle je to vyřešený za mě velice dobře. Ty bakly, co se týče plastů, jsou od společnosti Duraflex, co se týče zipů, jsou od společnosti YKK, takže zase ta kvalita, na kterou jsme zvyklí. No a když půjdeme dolů, narazíme už potom na tu vlastně nastavovací část těch ramenních popruhů jako takovej. Pokud jste se všimli, tak ramenní popruhy jde nastavovat i výškově. Máme tady ten pěkný systém, rozděláte, provlečete nějakou jinou částí a nastavujete si to co do výšky. Je to vlastně udělané kvůli tomu, abyste mohli pohodlně se ten batoh nastavit tak, jak jste velký, takže podle dílky svých zad, za mě dobrý. Potom tady máme takovýhle 2 pěkný panely s odlehčenou středovou částí kvůli páteři, kvůli odvětrání a ve spodní části už samozřejmě ten pěkný bedrák s velkým poctivým baklem. Bedrák je hezky prošívaný, z druhé strany, když se na to podíváme, myslím si, že to vidíte, je to opravdu pěkně udělané, tak, aby to zase větralo. Bedrák je velký, poctivý, pěkně to drží. Máme tady zase modulární vazbu pro připnutí nějakých dalších kapes. A kdybyste ho tam nechtěli, můžete ho vyndat, v případě vyměnit, kdybyste si ho třeba roztrhli, nebo se s tím něco stalo. Proč ne? Tak, tím jsme si prošli víceméně ty základní části, které jsem vám tady chtěl ukázat, a můžeme se vrhnout na kapsy jako takový. Jak jsem říkal, na přední straně jedna vložná kapsa, například nějaký dokument, něco podobného. Na bocích potom najdeme na každé straně jednu takovouhle vložnou kapsu, která slouží k vložení například šutory, nějaký flašky, něčeho takového. Co se mi líbí, tak pomocí provázku a brzdy to můžeme takhle pěkně stáhnout nebo naopak rozdělat, abychom si tam něco mohli dát. A nebo když tam nic mít nebudeme, tak abychom to mohli mít pěkně stažený a nikde by nás to nerozčilovalo. Jelikož mám rád tyhle minimalistické řešení, tak jsem rád, že to je tady takhle udělaný. No, hlavní systém, jak jsem říkal, variabilní objem. Ten variabilní objem řídíme tou vrchní částí. My se totiž do batohu můžeme dostat celkem 2 způsoby. Máme tady ten přední pěkný vchod,
který je standardní přední plnění. Nicméně můžeme využít i vrchního plnění po odepnutí tělen z těch dvou baktů, jenom je vycvakneme a nahoře se nám to otevře. Je to prakticky jako takový ten vodácký batoh, který se vlastně roluje. Nahoře mám umístěnou bundu a zateplený kalhoty. No a když to tam nebudu chtít, tak si to můžu takhle pěkně překládat, zmenšit úplně na nejmíň, zajistit. A jak je vidět, z 60 litrového batohu se mi stál úplně v pohodě 38 litrový, mnohem menší, využitelnější na nějaké další věci, proč ne. Tak, tohle si dáme stranou a můžeme se podívat na to, co tam mám vlastně uloženýho dál. Jak jsem říkal, pěkný přední vstup, rozepneme si ho až úplně dolů. Jak je u mě zvykem, mám tady daný systém od Snookpeku, jelikož je velký, krásně vždycky vyplní ten batoh, takže si můžeme ukázat, díky tomu taky můžeme poznat, jak je ten batoh ve výsledku velký, jelikož tyhle systémy jsou poměrně objemný. Je to vlastně systém na spaní v hamace. Pokud jste to neviděli, nahoře fíčku vám nechám odkaz. No a uvnitř toho, když to tady také trošku srovnám, najdeme ještě další kapsy. Není tomu konec, máme tady pěkný další rozložení. Na zadní straně takováhle pěkná elastická kapsa, například pro hydratační vak. Na bočních stranách potom další kapsičky. Zkrátka můžeme si ten vnitřní systém rozložit tak, jak potřebujeme, dát si kam budeme chtít, co budeme chtít, což je za mě velká výhoda všech batohů, který to umožňují. Zároveň je ten zárový systém vystužený polykarbonátem, takže to zkrátka drží tvar přesně tak, jak má. Tak přátelé, batoh jsme se zase hezky naplnili, aby jsme měli takhle pěkný v tom stavu a můžeme se podívat na nějaké další doplňkové věci. Například, jak ten batoh vypadá na zádech. Na zádech se chová velice pěkně díky tomu variabilnímu, nastavitelnému zárovému systému, který není vůbec žádný problém s nějakou obtíží, to znamená je komfortní, nikdy vás nepřevažuje, můžete si ho celý nastavit tak, aby to vyhovovalo právě těm vašim zádům. Osobně si myslím, že ten batoh bude parádní, například nějaký outdoor, je dělaný na to, aby se ho mohli vzít do přírody, ale klidně i do akce, pokud to uznáte za vhodný. Díky moc za vaši pozornost, to bude pro dnešek všechno. Pokud by vás zaujal ten batoh, nezapomeňte se podívat dolů do popisku toho videa. No a já se na vás budu těšit někdy příště. Takže přátelé, tohle byl batoh Little Big Top od společnosti Eberlestock na kanále Topar Mi Shopu. Někdy příště, ahoj.